Dámy a pánové, dneska si zahrajeme. Zkuste odhadnout, zahrajeme si Brawl Star. A chci dát rank. Budeme hrát samozřejmě třeba Knockout. A dneska vám chci ukázat moje brawlery. To je můj první díl. Ještě jsem tady ten díl nikdy nehrál. Vezmeme si v shopu. Teď tu máme pahnout. Tak. Ne, tady to nechci. Brawlery. Já ukážu, takže šel. Já vám ukážu vaše štěny. Tady to Takže dneska vám ukážu všechny skiny. Takže bomba bude. Mám Titan, hezký, na polta. OK. Pak vám ukážu na toho Douga. Mám jenom tady ty dva. Na netu mám takovýhle skin, mně se hodně líbí. A pak mám ještě Titan. Kde se nám Titan, protože se mi moc líbí. Takový vánoční, a ten je hodně vzácný. Tak tady toho mám. Mám ještě tady toho. Já si nechám z toho modrýho. A tady mám Broka. Brok má tady tu verzi. Absolutně se mi nelíbí. Lepší je tady ta. Já mám radši. Ale nechám si žraloka samozřejmě. El Primo. Mám ještě Titan. A pak mám Titan. A pak mám na Barryho skiny. Mám Titan a Titan. Tak jo. Na Poka myslím, že nic nemám. To nevadí. Na Rozu taky myslím, že nic nemám. Takže zkusíme na Jessie. Na Jessie mám jenom Titan skin. Dynamite. No tady ten valentýnský. A pak ještě Titan. Já se nechám valentýnský, protože byl Valentín. Na Tyka myslím, že nic nemám. Jo. Mně se třeba ale líbí Titan. Tak. Na Rika myslím, že mám Titan. Jo. Titan. To je mega dobrý. Já to nechám. Daryl. Mám Titan. A ten se mi hodně líbí, protože já hraju fotbal normálně. Je mi jedno, jestli hrajete hokej, nebo to je jedno prostě. Tady hokejový skin není, na to Rika. Teda počkej, jak se jmenuje? Daryl, jo. Na Penny myslím, že nic nemám, ano. Tady na Karla mám taky nic. Na Jessie mám Titan. A to je všechno na Jessie. Pak mám na Bowa mám Titan a Titan. Titan se mi ohromně třeba vylíbí, takže ho občas používám. Pak mám Ems, na to nic nemám, ale třeba se mi na Ems líbí Titan. Jo. Tak. Jdeme dál. Líbí se mi třeba kostým, jako dobrý. Tak se mi chtěl líbí ten stůl. Frankáč. OK. Mám Titan. A Titan. Na Bibi mám, myslím, že dva. Jo. Titan. Na RT. Ne, RT, ne. Jsem se trošku spát, promiňte lidi. Tak Titan skin. A pak na Edgarka mám Titan. Už já budu ukazovat prostě ty skiny, co mám. Takhle. Tady nic nemám. Na Gale nic nemám. Colette myslím, že mám. Mám Titan.
A tady. Myslím, že jo, tady máte Brawl Passový, ukážu. To je Brawl Passový, protože jsem měl Brawl Pass. Mám ještě tady ten. A tady ten. No a Hero. Já tam mám jeden. Mě třeba líbí. Na toho, počkej, to se můžu koupit, myslím. Ne, nemůžu. Tak nic. Tak. A můžu, jo, tady mám. Mípu. To mám, to moc nehraju. Mortis. Ještě tady ten má každý snad. Max. Tak mám jenom tady ten. A na starém účtu jsem měl tady ten ještě. A ještě myslím, jo, ještě tady ten. Hodně vzácný skin. To nevadí. Dáme třeba Rok. Ten musím skin. Já tady mám tady ten jenom. A tady nic nemám. Tady taky ne. Teď to úplně nový brawler. A nemá ještě zatím skiny. Leonek, můj oblíbený. Takže mám tady ten. Tady ten. Tady ten. Na středě mám Brawl Passový hodně. Takže tady ten Brawl Passový. Mám ještě tady ten. A na středě by se mi ještě tady ten. Ten se mi taky hodně líbil. Třeba. A poslední brawler je tady. Brawl Pass. Okay. Mám teda Titan, to je můj první. A Kenji mi říkal z legendární star dropy večer, asi v 8. Byl jsem mega nahypovaný. Tady. Prostě tady ty skiny jsou nádherný. Ahoj.